Tak, čau čau, zdravím všichni na streamu. Čau. Zdáme tak tam plný pár čuníků a pak koupíme jistak sečky. Jo, já myslím, že to bude tak 3-4 otočky. No, tak to je akorát. Hele, co ta řetkev olejná, to jsme taky ještě nikdy nesázeli. To tam není na sklízení, to je jako hnojení. Aha. Jakoby, když to pak zavoráš. Ne, co děláš? Hele, tak tady třeba na sedmičku, ale to tady vák bereš ty. Znova. No je dobrý, hele, tak co tady máme? To máš vozkoušený dost, jo, říkáš. Máš to. Tomáši, čau. A já myslím, neměli jsme ji jednou, řetkev. Já si myslím, že jsme ji neměli. Jsme ji nedávali tenkrát, jak jsme měli tu pětku na zkoušku. A ne, pojedem ten Richman, jak jsme si říkali. Sorry, vody. Pojedem Richman a jel bych na sedmičku dneska. To jsem Peťo dneska balil kola, zítra si je odváží do toho mostu. Jo? Hmm. Máš nějakou cenovku už? Kolem 4,5. Fajná cena. To jde. Budem potřebovat no, nějaký osivo určitě. Okay, hele, Tomáši, starý stroje v 19 hrát nebudem. Milana, čau. Dej. A na té 54 máme teda tu ozdobnici, jo? To vůbec ne. Ne? Já si myslím, že jsme tam seli ozdobnici, no. Ne. No, ale my jste dělali i to, ať. To. Se omluvili. Romane, čau. Kubo, čau. Kubo, čau. Čau. Veleme, čau. Jo, ozdobnice. Mám v poslední době nějak opořízený chat oproti tobě, vždycky to bylo naopak. A teďka ho vidím dřív na streamu, jak u sebe v chatu. Hele, asi jak kdy, no. Jsem hrozný bordel, vždycky jsem to četl dřív jak ty. A celá mu se zpomalí do internety. Pomalý vždycky. Nejspíš. Nespím. Říkám ne, nespíš, nejspíš. Dobrý. Ječmen teda, jo? Ječmen, no. Co je Milane s John Deerem kombajnem? Co s kombajnem?
Dneska jsem viděl krásnýho téčkovýho kombajna od John Deere. Voňavka, loňský model. To je moc voňavka. Šerok starý. Tak ty jsi jel nějakou voňavkou, ne? Nějakým zetorem. No každopádně. Nějaký skoro nový. Co to, co přesně, vole? To je novinka, vole. Novinka, vole, minulého století. Samozřejmě. 7... 50... Třeba budu se ještě jednou tak s dvouma prasatama. Ano, je tu, protože jde do práce zítra. A nevím, jako jestli jste si některý všimli, ale třeba jeden týden tu nebejvám a pak je další, jo? To si nikdo nevšim, podle mě salámy. A jdeš na ranní nebo na noční? Na ranní, už tady nějak nebyl. Co by byl v práci? No ne, tak kdyby šel zítra na noční. On chodí v neděli, ale... Já chodím už od neděle a nechodím pak v pátek, že? Ty vole, já nemám za plousečku, to mě nemůžete říct zaši. Peťa šetří. Jo, no. Teď už ti to píše v chatu. No, to až teď, jo. No. A všem jsi z toho ty, nebo jsi to přečel v tom chatu? Ne, všem jsem si toho já. Ne, nejezdil jsem s Johnem, jenom jsem na něj dneska koukal. Navíc s John Deere jsem koukal. A nebo s Lintel. Jo, no. Ale na křesťansky. Jsi s Lintel, jo? Jo. Jak se slintá křesťansky? To nevím. Marku, čau. Ale myslel jsem si vždycky, že to se do Marko je trošku menší, no. Když jsme, vedle toho postavili, když jsme vedle toho postavili toho Zetora, tak jako, a já jsem z toho vylez, tak jsem si říkal, ty krávo. Co jsi říkal, ty krávě, co tam někde stála, nebo co? Ne, krávy stály o kus dál. Neslyšela to, jo? Ne, určitě ne. No, tak proti tobě je velký všechno. Vlastně, jo, proč jsi sundával ty hagusy? Ty se žají. Ale to mě viděl, vole, když vystoupí. Jo, no. Mně se líp ometá střecha, víš co? Jo, tak to potom, jo. Tak to se vyplatí. Ale Vildo, nevím, jestli tě může pozdravit pan Vody. Nemůže, neumí. Tak máš smolíka, no. Zkus poslal nějaký prachy, třeba pozdraví. Hele, dáme to každý jednou dokola a pak to nějak seknem. Teda seknem, nějak zařízneme. Sejnem. Příště to se domyslíš. Rádio, čau. Petio panel, už nebude dělat další verzi? Ne, ne, ne. Ti stačí, jo. Jsme nakonec se rozhodli upravit verzi, ty vole, teď nevím, jestli trojku nebo čtyřku. Ale už to máme láknutý, hotový. Teď jenom vyndat klimatronik a nechat předělat barvu. Kde jedeš do té Prahy? Nevím, chtěl bych do 14 dní. Tak Honzo, čau. Můžeš bez papíru, že? Nemůžeš. Hele, já tomu nevěřím. To ani náhodou, ty vole. Celý Velikonoce to nechají zavřít. Určitě, no. Já jsem to vlastně ani nepocítil ještě. Já docela jo, vole. Ale ne, s ním furt stejně.
Já musím jezdit z okresu do okresu. To já taky. Ale tak když si pošefíš papír, je to v klidu. Ten mám taky, ale ještě jsem ho nepotřeboval. Stále nikdo nikde. Máte všechny kontroly u vás a na vás nikdo nezbyl. Ty vole, proč vyléme všechny podplácíš a mě nic, jako vole? Nechci čínský polívky z Lidlu, já chci z Kauflandu. Lidlu mi nechutnají. Tak, kde je čar? Tak a doufám, že tam vyjde to poslední růžový čuně. To tak vážně. Co pak? Poslední čuně tam nechce. Nechce? Jo, ono se tam nevejde, je moc tlustý. Tak ho píchni. Máme vozejky jenom na 12 čuňat. Bej tady, máme 13. Já bych ho píchnul, ale... Tyhle, proč mi doskakou ty textury takhle debilně? No vidíš, ale tak si to napiš, že zdravíš jenom za peníze. Míro, čus. Bylo blbý, kdybych já nezdravil. To nevadí. Si napiš na papírek, že jenom Vilém a nezdravíš. Jo, takhle. Jenom za úplatu. Romane, koupíš nějaký osivo, tak 10 palet. My jsme vybrali ten sklad. Na farmě už není, jo? Ne, poslední paletu je 3/4 naloženo. Tak, koukám, je to tvoje video, co tady má docela úspěch, 104 zhlédnutí za 3 hodiny. Jo. 10 asi jich tam. A já jsem si to tak nějak myslel, no. Že to je tam něco, čím se teda naložit. Není. No tak příští bude se 7 Merkem, ne? Máme se nám to půjčej. Už vám půjčili ze Tora. Tak vám půjčili všechno, ne? Ale Míra zatím v klidu, žádný objednávky se nekonají. Ono není docela sranda sehnat ten panel. Takže to má čas. Ne, prší. Ještě neprší, ale jste radši už jedou. Neprší. Prší. Jo, on je Roman takový tichý poslední dobou. Jsi v poslední dva dny, jo? Jo. No, tak zhruba takhle poslední dobou. Včera jsi byl v pohodě. Už jsem přišel já, tak promluvil pozdrav. A pozdrav. No, pozdravil jsem, měl pít rádu, ale. Jo, saláme, kdo pozdě chodí? Jak se to říká? Vy jste mě nutili kupovat Wormsy, tak jsem říšel, že jste je nehráli. To není pravda. Navíc Wormsy ve třech stojí za hovno, protože se vždycky dva spiknou proti jednomu. To není pravda. No jo, to je pravda, vždycky to tak je. Zrovna vybírám panorámu na bazaru.
Koho vybíráš? Panoramu. Jak panoramu? Střechu. Bude se zda do ovce. Mm-hmm. Jako znám. Vážně, jo? Načel jsem za 8,5 komplet se vším v plném stavu. To, což jsi, je fajn. To seš odvážnej, ty vole. No vidíš, že za dva koupí flexu. Pak někdo to udělá, no. Za pár stovek kotouč? Ne, já jenom jsem, tak jako to napadlo, jak jsem hledal, co bys někde mohl. Nějak bych to rozsek, Kubo. Dokonce má černou roletku zrovna. Kvůli tomu musíš vytáhat celý interiér ven, no. Mm-hmm. Ale má 6 metrů, že jo, má ta sečka. No, ta panorama, 6 metrů. Setí 7. Já jsem to zapomněl pod polovovkou, že? Já nebudu, ale fajn ceny na Blazaru. Já asi jo, zimě. Co říkal, no. Ty máš malý okýnko. Mám, no. Panoramu dal jsem tam 90 stupňů, ale nevím, jestli je to 90. Mělo by. Jako kam jedu, ty vole? No, ale tady se dávalo 90, myslím, na té sedmice. Hele, Tomáš, je to jednoduchý, normálně ukradneš zástěrku a jenom tam přidáš jednu osu. Jede to. Já mám obecně tento víkend taky blbý nápady. Když třeba ten polep. Tak co s tím je? Ty vole, proč se u tak debilně? Jaký polep? Už se mi nelíbí kamo. Jsem si našel něco lepšího. Ale Petě už se to nelíbí. No to ser. Už je to. Šoká. Taky o něm seru. Dával jsi to někam? Přidal jsem si to do sbírky, je to ve VIPu. Hrvám telefon tady. Je to jako už hodně jako takový jako abstraktní. Ty se teďka v Pejru, tam je nějaká dvojka po faceliftu, tam má docela hezký polep. To jako není. Ten se ta GPSka nějak domrdala. Jako úplně nevím s tou modrou. Ta modrá. To mě to připomnělo hned na první dobrou. Ne. Cyberpunk. Jo, asi jo. Jo, trošku bych ubral tý modrý. On to měl původně to měl borec, nebo baba, takový. Což je taky zajímavá kombinace. To se nelíbí. To spíš tady to. A jako není to špatný. Bude na tebe hodně lidí koukat. Ale on to má takovou metr níž než ty, no. Ale to Roman rád, to Roman rád, když to, vole, když na něj budou lidi koukat. To je na vzduchu saláme, vole. To je jedno. Určitě tam mám méně koní, než jo. Určitě. A proč myslíš? Protože to není RS, ale není GPMZ. A ty to nemáš GPMZ? No, ale není to RSO. Hele, teď jsem koukal na Facebooku, vole, dokoupil diesel. Chtějí dělat střiky na common raily. Lepší. Jsem na to zvědavej. Tak to z mě psal tu zprávu. Jo, já jsem ti to psal. No, já jsem to nechápal, kam to mě chce. Aha. Jinak je to saláme celoreflexka, ten polep. Je tam fotka v noci? Je tam fotka v noci, chceš ji poslat nebo najdeš? No, já jsem nějaký side shot našel, ale to moc jako nereflektuje. Ne, to už můžu ještě koukat. Je to takový hodně červený. Oh. Ne, ještě dolů jeď kusem.
Jo, už to vidím. No, zajímavý. A pak když pojedeš ještě níž, tak tam je vyloženě z boku reflex. To pak cajtí u těma barvama. No, to se našel. Se nenašel teda v tom případě tu předchozí. Ano. Jo, tady. Jo. Já jsem koukal na tu oční. No. Ty vole, to je tma, vole, nechceš Roma neposunout čas. To je v pohodě, když ještě není ani 8. No to nevadí, lehčí je. Jdeme posunem čas, můžeme tu směsku dělat znovu, vody. To je ještě tam do ještě v klidu, aspoň zmizí seno a siláš. Já jdu to, já to jdu se skočit. Ale salamoj, se vydou čuníci. Ne. Tomu to taky nevadí, tady. Ať se to odvazil. No, tak to dej. Tak už tam jdu. A taky jste to mohli udělat třeba tak o 5 minut dřív, když jsem jel speciálně s tím jedním čunětem. Ty jsi s ním fakt jel, jo. Jo. To je prostě salám, ty vole. To tam nenechám, ne. Teď jsem se vrátil k těm prasacům. Aspoň nebude pršet. Vrátil jsem se z hradu, vole. Nebude pršet? Ne, salám se vrátil z prasečáku. Ne, na prasečáku. Bude tou tvojí poličkou, myslíš to křídlo? Mhm. Nepochopuju. No, já jsem se chtěl jen ujistit. Tak já myslím, že vede, že si ho máš nechat, ne? Jo. 60. No, ono dneska byl totiž takový blbý nápad, víš? Koukám, že jsem tam věci na lak. A musel jsem sundat dveře, že jo? Když to chci jít s křídlem. Mhm. No a to křídlo jsem sundal a ono na rohu prasknul. On to rozbil. Jak takový kousek se tam uštípnul, no, tak jsem z toho byl takový... Nerovnej chuligán. Ty jsi jak Petě, taky máme všechno plastový. To jsem zlomil. Lízo. Co? Lízo. Dvakrát. No. To se spraví. Víc bych to nerozmazával. Se blbě rozmazává. Tak, ještě dvakrát, tak ještě jednou. Pro 4 prasata. Ale jak už jsem to spravil, tak zítra to, jim to zavezu do lakovny. Já si dost izolety, jo. To mám takový růžek. Tak si vytiskne, jo, ví. Hele, ale čekal jsem to, že to bude tak narovno, no. A docela už si na to lidi zvyknu. Saláme, když bych potom učuníku, tak jim tam uklid. Když tam sedí salátek v tom, ve škorpionovi. A jo. Tak já se jenom jednou, že ty palety opak ti ho dám. To rovnou úklady skočíme. Tak potom. Že to nebudu brát přece. To zvládneš, Saláme. On taky. Ty mám hromadu práce s koukáním na Instagram. Aha. Na co tam koukáš zajímavýho? Na to, co mu já posílám. Cože? Na to, co mu posílám. To taky. Je to zajímavý minimálně prostě. No. To modrožlutí už je moc, ty vole. Já jsem myslel, že by to byly jako tmavý barvy. Ještě ty kola k tomu dvoubarevný, ty vole, divný. Ne, kola by měl jednobarevný, ne? Nebo ne? Nebo má dvojpoj. Jakože tmavě až taková zlatá a tmavě modrá a černá. To už zase nemusí být tak hezky. Já nevím, já si to za ty 3 roky rozmyslím, než to budu chtít polepit. To ti bude trvat tak dlouho. No já to nechci letos, já to chci. No on se rozhoupe, hochu. To bude na dlouho. Jsem se rozhoupal rychle teďka. No se vždycky takhle rozhoupeš rychle, ale pak ti to trvá. Ne, já jsem říkal, že na letošní rok minimálně. To nechám tak, jak to mám v plánu. A pak se uvidíš. Mm-hmm. On to říkal Peťa správně, že vyplácat to všechno z jedné výplaty by byla nuda. Tak to každopádně, jo.
Tak mu taky záleží, taký A-plus. U některých by to byla hodně velká nuda. Jo, ten výsledek, vole, jasný. No. Nic. Třeba salám. Koupil jsem si žárovku, vole. Jsem tam dal plnou. Žárovky jsem ještě nekupil. Já jsem kupoval pojistku teď. Ne, já chci ještě letos vyřešit ty letky, jak ve místě venku, no, komplet. Restík. No, tak to sfoukneš s Liborem, ne? Venek jo, a vnitřek ne. Jak to? Vnitřek nedělá v trojice. Jo, to myslíš podsvícení interiéru. Jo. A zrovna si odhledem a nechám dát žárovky dovnitř jako letku. No, Vermony, zajdeš tomu klidit? RGBčka do noh, zajdu tomu klidit. Jak RGBčka do noh? RGB moduly do podsvětlení noh. A kde se bereš? Nevím, kdo to Adam kupuje, ale fungujou. Kdo? Adam. Jo, Adam. Tam, co jsem ti posílal. A nic. Ne. Já že Libor tam ukazoval, ale to byly jenom barevné letky. Tak, teďka s tím časem nehybejte, tak o hodinu a tři čtvrtě hlavně. Juj, už jdu. Proč nechceš dalšího čuníka? No teď ještě můžete. Za minutu se nevracím. Dva miliony 190 tisíc, kolik stojí to pole? 2,5? Dva půl. Co já, má frčí? Nebyl jsem tam. Já, když jsme posunuli noc. Přestavoval jsem pásy. Na bok. Já jsem minulý taky přestavoval. Ty vole, to nevíde, kůrňa, šopa. Kurňa šopa. Můžu? Jo. Jsem si furt tak ještě nesrovnal ty zrcátka, hlavně jsem tady panu Voltrovi srovnal zrcátka. To sice srovnal, ale mám ty vole, nevím vole, přijde mi to, že jsem nakřivo v kamerou v interiéru. No, protože jsi pod úhlem, jo. A já ho teď, ale normálně, když stojím na rovině, vole. Zase nespokojený. Ne, já si kameru se neupravoval. Upravoval s kameru, saláme. Co? Upravoval s kameru. Co? Jo. No, ale ne úhlově, jenom pozicově. No, jenom aby, vole. Patriku, čau. Já jsem upravil ho přes čísla. Já bych nejradši ty vole vyhodil tu hejbací sedačku. Pač si s ní občas nechtěně hejbnu a nechci vole. A pak mě tam serou tyhle plácačky vzadu, vole, vyklápěcí. Bych taky nejradši dal do prdele. Nebudeš tam toho mít moc? Kde? V ty prdeli, ne? Jo, takhle. Ale na tom jsem jako nepřemýšlel, jestli to bude moc nebo málo. A on by ti to pak netlačil, že? Když budeš sedět na zemi a... Z plácaček. Nedej bože, aby se mě otevřeli ty vole. Ale Patriku, ječmen sem. Tomáši, čau. Ty vole. Urvil kolo, no pěkně, no. To bylo, co ještě tento víkend nebo. Objednal jsem Peťo to, podložky a šruby, máte. Jo? Se slevou nebo bez? Jo, použil jsem je. 700 šrouby a 720 podložky. No. Ty vole, kolik jste šroubů objednával? 10 a vrták, vole. 10
No, tak 5-5 a 5-5, ne? 5-5. Takže jenom budeš dávat na leťáky teda, jo? Jo. Origo jsem nekupil. No, jsou to kuželový samozřejmě na ty kola. Mhm. Takže skupoval s tím vnitřním mnohohranem? Jo. I ten. Ten přechodku k tomu jsem bral. Mhm. Já jsem si bral dvě přechodky, jednu už mám skurvenou. Rozbil. Jo, protože já jsem jí nasadil jenom na půl, vole, jak prostě, vole, dotahu na vesniče na kola, že na to šlápnu, že jo. Tak se mě protočila. Vole. To není na vesniče. No, ale si nemají černý ty šrouby. Protože oni tam normální, že normální šrouby měli v černé. Normální v černý. Nejsou černý. Ne? Nejsou. Vody a smutku dvěl kolo. Kde je? Když se podívat. Tam má. Skurvený kolo. Ty vole, co jsi mu proved? Vidíš to? Co jsi mu to proved? Vidíš to taky? Jo. Na čem skurvil kolo? Na tady, ale. Ale úplně má totálně. Ty vole, ty. To je asi v pohodě. Tady to zadní. Nevidím na něm, je špatně. A tak já ti to vyfotím. To je den, ty jo. Co den, to je celý víkend. Weekend. A grochou. Peckovní weekend, ty vole. Víc takových. Je. Mhm. Každý týden. Jsi tam dal travíko. Pěkně, Romana. Jsem to nějak převařil. Tam dával ty podložky, jo? Jo, zkusím na ty podložky. Ty vole, v úterý? Teď nevím, jestli v úterý nebo ve středu, tak by mělo... A já myslím, že v úterý, tak by mělo být další video se Zeterem. Až v úterý. V úterý. Nebudu ti stříhat už, že ne? Ne, to už mám nahraný na YouTube. Dobrý. Tam se žádná osoba nepohybovala. Hej, to je jenom na chvilku. Já jsem neříkal, že to je na chvilku. No ne, no, ale... Co, jsi mu tam klíčoval nějakou osobu, nebo co? No, ze 3/4hodinového záznamu jsem musel vystříhat všechno, kde byl ten člověk. Doufám, že se seděl třeba na kapotě ideálně. No ne, ale vždycky tam má zpátky a vždycky jsem úseku byl vidět, vole. Ty nechceš přijít na jiné myšlenky, to fakt nepomohlo. Nepomohlo to, jo? Sakra. Ne, jsem tady 2 hodiny ráno stříhal, vole. A tak ty, já myslel, že tě jako zabavím něčím jiným, vole. Jo, to bylo fakt super, no, pustil jsem si to na 8 rychlost a jenom jsem čekal vždycky, když se tam objeví, vole. A bylo už několikní zábava. Samozřejmě. Jsi měl v plánu něco lepšího, nebo co? No, tak stihl jsem u toho otestovat Anču. Taky jsem to zapnul na chvilku. Anču, jo? Mhm. Karbonátek to bude vydávat. Mě poslal od Mr. Polykarbonát invite. Mě poslal taky nějakým invite, ale vůbec nevím kam. Na Discordu. Ty to nepřijal, že? No a ještě ne. No tak když to bys se přijal, tak už to možná máš taky, jo. Ona mě se vystral, no jo. Počkej, on to chce zítra posílat na modhubu, se dočkat. Ale s těma chybama nevím teda, ty vole. VBM modding to je, jo teda. Přesně tak. Přidat se. Okay. Pozdrav. Vydrž. Jsem dneska testoval. Hop. Ty makat, vole. Adame, čau. By si neřek. Co? Už jsem to poslal od Dimu, aby neřekl. Se k tomu stejně nedostanu. A jak, on je to veřejnej ten, že jo, Disko. Hele, vyléme, většinu videí mě stříhal Roman, no. Ježiš, já se...
Od té doby, než mě začalo srat a řekl jsem mu, ať to dělá sám. A je ještě na statku? Nebo ne? Jo, jo, jo. U většiny videí je i napsané, že to stříhal on. A jsou taky videa, které jsou větší srdcovka. Třeba. Třeba Lanžov. Jo, tak Lanžov. Mně se jde, jsme měli málo záběrů na to. Hmm. Jsi tam dvakrát proletěl dronem a pak jsi to jenom obešel dokola. Nebo Zlín byl pěkný, lodní, předlodní. To bych chtěl. Ty bude teďka má celý týden padat. Jo, no, no, taky. Násraní. A kdo pak si dal už letáčky, no. Ty? Já ne. Nejsem blázen. Loni chumelilo ještě v dubnu, mám pocit, ale. Ne. Tři na stýho března, mám úplně krásnou fotku s RSM, jak byl úplně nádherně teplou. Vylučuji, ale. A od té doby už bylo jenom teplou. To já si myslím, že pak ještě bylo hnusně, že byl, ne třeba nechumelilo, ale byla minimálně na mraze. Možná byla zima, ale určitě nenapadlo. To já jsem to měl na sněhu po první letos, až. Teďka určitě nenapadlo. Co to tam máte, ječmen? Jo. Když yes. Jsem vám tam nedělal pišečmen. Byla kontrolní otázka, když jsme hráli jedenáctky se Zarem. Hm. Si poznáš pšenici od ječmena a co z těch dvou má fousky, jo. Ječmen. Já jenom, že tady vypadá tak blbě ty ikonky, že a jako poznáš to, no. Má to furt ty fousky. No má. A tehdy to bylo vidět víc. A byly větší fousky, jo. Poznáš, že to od ječmenu? Byly fousky, jo. Jako, že no počkej, ona i ta pšenice má fousky, to vypadá. Jenom, že bylo nejhorší teďka poznat oves a řepku. Kač, oves? Oves no, jsou takový tulipány a řepka jsou taková bavlna. No. Ale přesně ty tulipány, úplně stejný obrázek bych řekl, že byl ve všech předchozích farmingách. Jako řepka. Takže bavlnu jsme ještě nedělali. Právě saláme, proto se to plete. Bavlnu ani dělat nebudem. Nebudem kupovat větší sečku. To zase Udělá. Někdo prudí, ty vole. To je furt. Ježiš, já jsem kokot. Já jsem máčil jíčka, vyspal jsem to tady všechno na silnici. To bírej, ne, vole. A přitom se nemáčkal ani kontrolí, ale jenom... Roman je hotovo, jo? Hotovo. A, tak mohu říct, bych to vyspal. Já jsem nevěděl. Jsme měli kupovat větší sečku. Jsme chudí. To je, vole, kupte si větší sečku, vole, pak si kupte větší traktor, vole, pak si kupte větší kombajn, vole, pak si kupte větší pole. Máme v plánu. Máme v plánu velký pole, no, ty vole, tam. 57, jaký není špatná, ne? No jasný, že jsou 2 miliony málo. Dobrý. Za to nic nekoupíš. Pole stojí 2,6. Díval se? Já to na to nemám práva. 2 miliony 572, no. Počkej, máš na to právo. Máš na to právo? 31 v tom? Vody nemá právo, jo, tak to si děláš prdel, ty jo. Máš právo. Nebo neměl jsem. Ne, máš všechno, co zněl. Nemáš akorát asistenty a vytvářet pole, abys náhodou, když budem pluhovat nebo podrývat, abys to nezapnul. Pluhovat, jo, haha. Ne, tak to jde i u toho, že jo, i u pole, utvořit pole. A tak já myslím, že tam je jedno, jaký má práva, ale musí být admin, prostě se jako přihlásit. Ne? Manažer spíš možná. Ale manažer. Souvaj. Co ti říct? Vám. Ale stejně bys měl mít ty pozemky k nahlídnutí, ne? Akorát ti to nepustí koupit. Ne, my
celkově nemůžeš, buď můžeš koupit nebo nic. Ty tu cenu nevidíš prostě. Nevidíš, nemůžeš koupit. Nečijavý hlad. No, no. Je to 35 minut, co jsem nejde. A Amery tady taky tancujou, ty vole, jak na dráta. Koukal jsem, no. To je strašný. Myslím, že to není tím, že to prostě stojí na tom, no. Na modelu nějakým, na objektu. No. Víš, že to nestojí prostě na zemi. Tak dřív dělalo i ve třináctkách, když prostě ti stál stroj jako v budově, nebo jako na nějakým prostě objektu, tak to poskakovalo. Než když stál, protože to na to není dělaný, že oni jsou dělaný, aby stáli normálně jako na terénu. Máme vůbec něco v silu? Hodně věcí. No, hodně věcí už bych to úplně nenazval. Jo, je tam toho dost. Hodně různorodých věcí, tak. Hodně jsme toho minulého vyvozil, třeba kukuřice tam není už bez. Je tam 100 000 pšenky, 150 řepky. To je všecko. Dochází mi osivo. Jedu. Mám 25%. 6 metrů. Já 19. 90. Salátek vám měl úplně oči. Salame je to uložené. Oh, paráda. To je sedmička. Tak jo. Už tam mám offset. Ty vody, ale podle mě můžeme brát proti plevelu, i když to není vyrostlý. Podle mě ne, nebo jo? Já myslím, mají to tmavý. Jestli to mají tmavý, tu texturu, jo, tak můžete se vzít proti plevelu a zesvětlit. No. Až na pár místo tmavý je, no. Tak jo. Já si myslím, že by to šlo, no. To vždycky dělali, že se to jenom pohnojilo, jenom zasedlo a hned jsme na to nalítli. Možná, no. Já hovno pamatuju, no. Jsem nechtěl. Čím to je, no? Altix? To se nepamatuju, no. Hodnota pH špatné, no. Já bych třeba to prubnul, asi nemám co dělat, jo. Vlastně, zkuš to. To jako až vyjde Anča, tak zase budeme jako přeskládávat všechny vlaky na serveru, jo. Jasný. Já měnit nebudu. Já jo. Já chci. Altix se to zapíná, že jo? Mně se na tom nelíbí, jo? Jak tam je ta mezera mezi tím rámem a tu nástavbou. Na klasickým nástavbě. No, mně se to líbí. Fajně, mě nikdo nejde. Ty vole, Salame, takový pěkný vlek si snašel, ty vole. Nevím, no. Víte, co s tím bylo tak jedno. My to prodáme jako nový ještě. Minimálně je tej, jo. Salame, co to seješ? Víte, jak jsme se bavili o tom, co... Co má jaký obrázky? No. Vůbec, to je kokot. Protože jak jsem to s vámi proklikával, jak jsme se bavili o těch obrázkách, že? To, ale to přeseješ, že to má kultivátor. Takže to přeseješ. Jako ačára tam, ty vole. Bože můj, ty vole. Salame. Za to můžete vy? No určitě. Za to může Roman, neby tady nemluvil o těch, o fouskách. Všechno na mě sveďte, vole. No kdo jiný. O fouskách. Tak bych neprocházel ty obrázky a nezůstal nikde rando. Ale říkali kluci, že Anu by měl zítra dávat na Monhub. No. A tam to trvá, než... Znamená, že zítra vyjde. No jasně, no, tam to trvá, než oni toto. A možná zítra pošle, jestli všechno opraví. On se původně chtěl vysadat si na cisternu. No já vím, protože maličko nebyla, jo. To jsem vtahoval ještě ráno. Ne, to on měl v plánu jako dělat dneska, až tu cisternu. To on s tím plánoval, ale... Kolikrát mu to vrátí, no. Čekej, tady bylo někde. Salame. No. Tady už jsem jel předtím, ještě no. Než tady byl ty retarde.
Bys nekecal, viď? Hlavně jsem říkal stále, že to po tobě vezme. Jo, tak to je stejný. No tak tam v tom případě jel už proti mě, protože já jsem vyjížděl, když jel jsem tady... Jel jsem už dávno proti tobě, já nevím, proč tam najel na ten řádek. Protože jsem ho dělal už, protože jsem ho měl půlku hotovej. No neměl. No měl, když jsem tady měl to žito. Tady jsem měl to žito, že jo? Jo, ale já už jsem byl najetej na, já už jsem byl najetej na řádku, když ty si tam najížděl žito, vole. No to teda ne, protože jsi jel ještě tam, když já jsem začínal. Takže si jako nevymýšlej. No já ty si nevymýšlej, jo. Já si nevymýšlím. To jen přijede salám a už tady v tom dělá zmatky, jo. No tak já nemusím taky dělat nic, no. Půjdu flákat někam. To by se ti líbilo. To teda. To je práce pro mě. Nevím vody, hele, jako, jo, mění to texturu na světlo. Trošku to jako zalagovaný, ale mění to. Jsou to nějaký flíčky světlý, ale to asi to se nepřejedem prostě. Okádu herbicidu. Saláme, proč blikáš, ty vole? Protože můžu. Aby to nepřehlídl, ne? Nebudem kupovat to nový DLCčko. Roman ho chtěl. Teda my ho nebudem, Salám ho koupí určitě. Salám je sběratel. Salám ho koupí a všem nám ho pošle. Já ho nebudu kupovat, co nechci. Nekecej. Já nemám všechny DLCčka. Nevěřím. Já nemám ani to. Nemám ani toho Burgal, nebo co to je. A nemám ani Cotton DLC. To je chyba. Nás ale nepodporuješ takhle jako tým. Jo, ale každopádně, kdybyste chtěli koupit ten jiný DLC, už vám budu sehnat referál kód. Klidně vám ho taky pošlu. Je to Agrochov. Jo, jo, pořád si myslím, že jsme si měli dát čertí, ale co už. Tam dál to máme, jo. Hele, ale už jsme jim udělali tržby revenue za stoječek. No, půlka z toho jsem já a Luďa, vole. Tak problém, vole. Jakube, čau, čau. Čau, Peťo. Tam máš, love. Tři, E. Tři, E. Už to dokonce poslali. Tak proto jsi tady celý víkend nebyl, a jsi to utrácel. Jo, jo, no, ty vole. Já jsem toho utrácel. Ty za to kupuješ tu panoramu. Ty vole. Tam nechci. Tam napadlo. Takových blbých nápadů jsem měl víc. To mu věřím. Ještě si chci koupit medvěda do auto. Dvoumetrovou. No. Na co? Na spolujezce. Chceš mi spolujezce aspoň jednou, viď? Jo. Já mu říkal, ať koupí aspoň ovci, vole. Ale oni nedělají takovou velkou pěknou. Dělají 85 cm. Ale to by musela stát ta večka tam. No, medvěd sedí, že jo? No právě. Já jsem na kurva. Já jsem totiž vody vymyslel, že už na to seru a koupím si aspoň nějakého spolujezdce. Jo takhle. Proč si nekoupíš nějakou kurvu? To se prodraží strašně. Medvěd je jednorázová investice, vole. A pak, jestli někdy, tak ho dostane. Jo tak. Protože pak už v tom autě nebude místo, že? Na zadních sedačkách? Škoda, to není vidět. Máš zpětný, ho dáš doprostřed. Jo, vole. Vody pojď za mnou, postříkovat nebo ne? Půjdu, vole, až udělám vodu. Jo, v pohodě, já se jenom ptám. Dneska jedna fůra siláže pro zemědělce a pak ještě jedna fůra hnojiva, vole. Jsme dneska odváželi ze Tora, asi 12 km. Celá prdě. Jsi měl tak na půl hodiny, jo? A v tom nákladňáku jste měli co ráno? Co? Ten nákladňák byl co? Bagr odvážel. Na podvalu, jo? No. Ne, to má je na tom, na, má tu vanu a ruku, že jo? Jo, takhle. A na tom voze i bagr. A to taky nebylo Rambovo.
No to měl počiný z práce. Jo, takže dělá bageristu, protože mu fakt jako ty. No tak jako asi taky občas kopne, jo. Když dělají tu elektriku. Ty vole, 3%. Asi nedojdu na konec. 97 a 84. Hele, já jsem taky volil přes půl republiky v pátek, mám pocit, že to byl pátek. Byl to pátek. Byl to pátek. Víte, co bylo nejlepší, ale... Nakonec mě kontrolovali, až když jsem měl na zpátek v Jaroměři, vole, 20 kiláků od baráku. Celá prdel. Tak ale pobavil jsem se u toho stříhání ráno. Jo? Bylo tam asi 6 lidí celkem, všichni makali. A Peťa tam pál, tak bundě, a to tu měl do telefonu, ale já jsem ti to vysvětloval. Jo, ale to ti fakt nebylo blbý, mě by to bylo strašně blbý. Jo. Počkej, to nám vysvětli. Mně by to bylo fakt strašně blbý, co mám vysvětlit, co mám vysvětlit, vole. No jak je to, že jsi nemakal? To máš v obě ruce levý nebo co? Hele. To je ještě zašpinit, že? Rozkaz zněl jasně, no. Rozkaz zněl jasně. Pěť, mám tady traktor a vem sebou kameru. To jsem udělal. Přijel jsi, měl jsi kameru, ale měl traktor, víš? Co jsi neměl? Drona jsi neměl. Já nemám zkoušky. Ty vole, to ti fakt tam neulítí. Já vím, že ne, no, ale... Porušuješ tady okresy, jaký zkoušky řečíš. Chápu, řečí, ale chápu. Ano, chápu. Rambo ti nenapsal, aby vzal z drona. Jasně, přesně, přesně. Drona. Přesně tak. Ach, jo. Tak jak by mi bylo blbý, tam to bylo fakt super, tam stál všichni makali. Ale já bych třeba jít do něčeho kop, ale... Ale oni víš, že jsi levej. Ne, ty vole, tak ale nepolezu do ovce špinavej, že jo? Jo, chudák. Nebo do toho veterá, víš? Já jsem se nevzal to, vole, věci na převlíknutí. Musíš makat tak, aby se ale to rozhrnování toho štěrku, to aby se fakt jako neušpinil. No ušpinil, vole, bych měl zamrdaný boty jak svině, vole. Boty by si očistil. Jestli můžeme, by se dokázal zašpinit. Já vím. Mně by to bylo fakt jako blbý minimálně jako morálně, vole. Jo, ale i v té práci si jdu radši sednout na ten hajzel, než tam čumět na ně. A nic nedělat. Jo, to má pár kamionů, že to jsou traktory. Pak mají nějaký výjimky a úlevy a mý to nemusíš řešit, to takový hovno, ne? A strach. Můžeš jít do zákazu kamionů, že? Přesně. Přes vesnice. A na to musíš mít rám, ne? Na kabinu a nějakou homologaci další. No, no tak máš jenom dvě trubky za kabinou. Jako laufy, jo. No. Ale ten soused byl dobrý, vole. S nám přijel on prej, já jsem nám přijel pomoc a říkám, no jasný, no, dělat dozor. Tak vtipnej jsi, že? Jo, jo. Syn tam měl dělat mistra, jo. No, a víš, co bylo ještě super? Ne. Ty lahváče u toho transportéra. Ty jsi s vším, jo. Co jsem měl dělat, když jsem na to hodinu či měl, vole. Jo, jo. Úplně všeho v tom videu. Ono kamion asi nemá pomalu cenu. Kamion je nějaký, jak věci nezastavujou vůbec. Ne? To je jenom jako, kdyby se vyloženě nudili. Ne, tak oni nepotřebujou, že? No jasně. Dobrý, ty úplně ignorujou tady to. To je jako obrovská šance, že může. Nás taky s traktorem nestavili dneska. Vás nemohli dohnat, jo. Ale když jsme jeli na zpátek ovcí ve třech, ty vole, tak jsem se trochu bál, že nás zahaltujou, vole. Šmejdi. Ale měl jsem na někom pro video, vole. Když jsme jeli tam, vole, tak neměli dva roušku. Takže kdyby to na mě zkoušeli, jak řeknu, jo chlapče, vole, mám tě natočený, jo, já se špíči, vole. Tady se tady domluvíme. Už budeš na zemi, vole. Loket, vole. Peťa by ho sundal, že?
No, to každopádně, vole. Pojď si povyskočil. Já bych si s ním nesral. Bych se musel povyskočit, aby na něj viděl. Já bych se s ním nesral, jako ty vole. Že by si došel pro stoličku do kufru. Vydržte chvilku, takový skládací žebřík malej. Vydrž chvilku, vole, tu pálku z kufru a tink. Tafle k tomu. Ty vole, kdo ví, jestli bych je stihnul vypnout oba, vole. Když byste našel mnou jednou ránu, tak jo. Když to vzal je obal, jako tuk tuk, jako v řadě. Jak u želky, vole. Jsi jistý, že by nevypli oni tebe, jo? No, asi jo. Ne. Přece jenom tu budu asi víc cvičený jak ty. Ale třeba by tu pálku nečekal. On by četl, není máš napsaný, viď? Já víš to. Ono je to jako celkem kus, jako doběhnout ze zadu auta dopředu. A... tak, to by pálku asi nechala úplně, vole. Za zádama, vole. Co tam máte, vole? Petě je v dobré kondici, že? By tam doběh ani by nevěděl jak. To by možná nevěděl, no. No ale tam bych doběh, ale tam bych doběh, ale naspátek by to bylo horší, vole. A já bych se do toho kufru zabouch, vole. Oni by mě neviděli, vole. A zamknul se tam, vole. A fakt by tam ty dva... co jeli s tebou v autě, stále je čumíle a tebe se to zadebila. No, vody, počítej žít na vršek a bude jezdit dole na GPSku. Bývá ten... Na tom? Cože? Se dívám, jestli to nějak vidět, víš, třeba na minimapě. Není, minimapa herbicidy neukazuje nikdy. Ani s tím modem, ani bez modu. Musíš... Herbicidy, jo, herbicidy. Až když by tam vyrostl plevel, tak bychom viděli, že jako mizí, ale to už je pozdě, že jo. Na to čekat nebudem. Takže normálně se orientuješ podle toho, až to mizí. Jasně, no. No jak to vezmeš, buď je pozdě, nebo brzo, že jo. Jo, jo, to by se dalo aplikovat na víc věcí. Hele, tři sečky a dva postřiky a tamhle stojí jeden doplňovač. Fláká se tam. Na nás jsem uprasal tu klizu. Že neděláš svý práce, jo? Zvládá víc než ty salám. Dělám práce víc. Co je normální, co zvládá hrmada, hrmada víc. Co jí na kýšky vody, víš? Já určitě u toho nestíhá, protože Facebook. A Roman, no, no. Salám zase dělá jiný věci, že jo? Že u toho žere, vole. Nemám co. Já mám spoustu dalších věcí ještě. Například? Proč děje Facebook? Půjde na Instagramu. Ty vole, Romane, a proč zrovna medvěda, vole? To je ty jediný dělej v takových velikostech a protože jsem to viděl někde. Takový jiný velký zvíře prostě nesežene. A pak? Co? Viděl jenom holek, ale nevím, no. No to má jako nahrazovat, jo. Koupí medvědici. Přece si tam nakupují gumovou panu, vole. Nevím, mám, vole. No ale to by byl těžký hardcore, vole. Bych se Peťa nechal zvíst. Bych jí zaučil. Romane, tak to by měla aspoň víc využití, že jo? Ta myšlenka úplně původní je taková. Ale u toho medvěda se to taky nevylučuje, Kuba. Nemá. Že ten kamoš, co jezdí u crosspeedu, tak vozí v kabině Factrosu medvídka na spolu s tím sedadle. On má asi metr, má toho malýho. Takže úplně vlastně u něj jsem to viděl poprvé. A malýho Karla s kloboukem. Já budu točit ASMR.
si to vychutnávám, nežeru to na, na mikrofon jako oni. Já jsem jako hledal víc zvířat, Petě, ale prostě nejsou. Jakýho koně kup. Ne, jako byl tam jednorožec ještě. Jo, ten no, je takový tak... mužský zrovna. Tak měl fajn, a to by byla prdel, právě že to by byla ta prdel. No já bych o prdeli nemluvil, ale jinak by... U jednorožce to hodně bylo, no. Tak to by asi nešlo úplně použít. Jak to víš? Tak byl celý plíšový. Vždy je cesta. Jsem taky doplňovače, mě za chvilku jedou herbicidy. A nejsou na farmě, jo? Jsou? No. Nejsou. Když tam byli ještě... No, jakže v každý bylo nic. To v těch asi paletách bylo nic, jo? Jo, je zůstala tam jedna taková spůlčka. Vody to všechno vyhrál. Ty vole, to jsem... Já jsem fakt jako myslel, tam toho je hodně, jo? No, myslet znamená hovno vědět. Uvědomil. Ale ten medvěd, tak... nevím, to podle mě není dobrý nápad. To je divný. Hlavně, když ho tam budeš mít víckrát než jednou. Tak si vůbec tří ty medvědy nebo vole? Že bys je dal dozadu na trojku, jo? Ale vem si, když bys šel po parkovišťu a uviděl bys auto, který má v sobě velkého medvěda, tak by tě to minimálně rozesmálo. No, a co bych z toho měl, vole? A pak bych hledal, která ženská to tam má, ty vole. A pak takový velký Roman. Ty, já pamatuju, když byla Nikola malá ještě. A chodili jsme do města, ty vole, tak v ulici pod náma stála stará Vectra, vole. A měla na sedačce tu masku ze vřízkotu, vole. A ona se toho strašně bála, ty vole, to byla prdel. Cí, tati, já tam nejdu, tati, vole, už viděla jenom to auto z dálky, vole, a bobky jak svině, vole. A to takový, vole, trapný, to měli vlastně ve skáný, vole. Taky vysranej, viď. Tak si nech udělat plešovýho Romana. To budeš jezdit jak s bráchou. Oj, on by se zdívil, ale ty vole, výroba jako plišáku na zakázku, to prostě neexistuje, vole. Fakt. Jo, až takhle na to šel, ne? No, tak ty jsi dobrý střelec, ty vole. Cenovka, víš, jako kdyby měli někde aspoň, vole. Jakože na rozměrnou ovci. To je normálně tisíc a všechno malinci plíšáci firmy. Nikdo nedělá takový jako kraviny na zakázku. No, takový Roman na zakázku by byl asi drahej, no. Já jsem takový pěkně vyspalý, na mě bylo hodně materiálu. No právě. Materiál stojí peníze. Já kdybych se mohl rozpůlit, tak by to bylo úplně dál. Ty vole, ale Ráďovi tenkrát někdo dělal ovci plišovou, nebo plišovou ne, ale nějakou háčkovanou nebo něco takovýho. Háčkovanou ovečku a máme to, v práci celkem vysokou, pak půl metrovou vysokou a to je prostě na čtyřech nohách. To by se dalo udělat i velký, jako podle mě. Ty vole, akorát by si s tím někdo musel... Ale to bys nezaplatil. Tam dělali do práce, jakože firemní, takovou, a nevím, tak dobrých 50 cm může mít na těch čtyřech nohách, aby to byl ranec jak svíně. To vidíš, tak je ukradní. To se na firemním parkovišti nevšimnu. Vím, že Romanovi to je málo, chápeš, 50 cm, vole. Jsi auhovat, koho si myslíš, Salame, že ta ovečka bydlí v práci, vole. Na stole, vole. Já jsem jí zabavil, vole. Půl metrová ovce na stole, to jsem vždycky chtěl. Ty vole, Romane, ty vole, nech si udělat na zakázku, vole, velkou kačenu, vole. A do piče. Ale to tam taky neposkládám na tu sedačku, vole. Ale to bych mohl vzít na střeše, na srazy. Tak to počkejte, hoši, ty vole, jestli já to najdu tu fotku, vole. No, tak oni jsou, já jsem viděl několikrát, jak vozili lidi na střeše, na srazy, takový ty nafukovací, vole, do vody, ty pičoviny. Jo, jo, jo. Hele, Lucie má Hondu. Ještě. Jdu to najít.
nafukovací jednorožec, vole, na střeše. Však já, když byl na tý, v těch jižních Čechách, na to jízda pro život, tak tam měla holka toho, no, unicorna nafukovacího. Na střeše, na černý oktávce. Jo, jo. Ale já nevím, ty vole, to přijde k chlapovi prostě divný, ty vole, takový dětinský, vole, nevím. To ne, dítě. To chce jiný randál vymyslet do auta, vole. Masku, vřízko to asi tam dávat nebudu. Ale tak ne, masku, to je spousta masek a různých, ty vole, postav, vole. Ještě mě napadl Stitch, toho mají celkem taky velký, vole. Ale to asi neznáte nikdo. Já znám akorát Stiga, vole. Jo, to znám. To je něco jiného. Stitch je taková malá modrá svíňa. No, chcel jsem si to najít, ale znám. Ty moc nepochodíš, Romane. Čekej, to je ten modrý zmrt z příšerek, nebo to je něco jiného? Vím, jestli je z příšerek, asi není, ale... Jak byl ten modrý a zelený, to není ono? To byly chobotičky, vole. Ne. Zelený byl takový malej jako voko, vole. A ne, to je něco jiný. Jiný. Pěkně, no. Tak mám 50 litrů vody na farmě, herbicidů. Já jsem si myslel, že tam nic není, no. Tak já jdu k shopu, no. Stýče je taková prostě malá brcha, co všechno žere, má kýlky uši. Takový salám trošku, no. Ale bez uši, salám, ale bez uší, vole. Ne, ale taky velký uši. Ale nevím, proč nechceš mít na sedačce. Salama bych ho v tě nechtěl. Ne, já bych fakt... dělal ty plasty, vole, okolo. Já bych fakt zkusil vymyslet něco jiného, Romane. Ne, ty jsi něco vymyslil. To bude jak ta 50 cm ovce. Jenomže to je těžký vymýšlet, vole. To prostě, jako, pokud to má být nějaký jako cenově normální, a ne, že ten plíšák bude za osmičku, vole, tak je to fakt těžký, myslím. Jako za osmičku ještě v pohodě bych řekl, tak jako když to ten, je ten medvěd velký šel sehnat kolem litru. Litru jop. No, medvěd byla jo, pumička. Protože medvědu je hromada, že? Právě proto. A jako jiný, tak opak ještě měli opicu, no, takovou velkou, to je tak jediný zvíře, co sedí, vole. Tyve, tenkrát jsem viděl, vole, hustý video, ty vole, na Imprezu. A řídila jí Borka, ty vole, a tam měla na zpětným zrcátku pověšený tanga, vole. Ale jako, aby si svěšel slipy na zrcátko, je taky divný. Myslím, že ten medvěd bude asi schudnější cesta, vole. A nějak yeti ještě, ne? Se škrtátkem, vole. Vole, to bych měl, ale počkej, to bych měl od zrcátka k zrcátku, vole. Tak, to víš, co Roman nosíš, jo? Ty vole, bombardiáky, vole. Já bym toho medvěda, vole. Já bych takový tak nějaký tangáče. To vozilo na tom, ne? Na starých analotech natahačí, vždycky přes logo. No vidíš, tak si kup Clio. Nadej tangáče. Na auto, ne na sebe. To se řekne, vymyslí ho. On je to těžký vymyslet. Ještě lama mě napadla. Lama, vole. Ale... Jo, to je taky praktická, že ta hodně sedí. No, právě, vole. Tam nějakýho kloka, nevíš, to víc jistý velikým prostorem. A pak ještě blbý, že prostě ta ovečka by jako zračně jako zanikla na těch černých sračkách. Kubílus. No, oni to právě, že není. Jediná ovce v takové velikosti byla ta ovečka Sean a on je prostě černobílej. Jo. No tak si k tomu koupí spray.
je dobrý, ty vole, že už na Messenger vrátili fotky, ale ty vole, než to já to tam najdu. Když mi to posílala někdy v létě. Jo, ty zelený fotky jsou super zpátky, no, taky jsem mi dneska hledal. No, ale to je úplně k hovnu, jaký vyhledávání v tom by to chtěl. Podle čeho? Tak no, můžeš podle data to můžeš střídit, podle mě. Fakt? Nemůžeš tam nic. Nemůžeš to tam vody někde, podle mě to tam můžeš podle data si vybírat. Ne, tam není nic prostě. Množství 150 plus, no paráda. Hele, pište do komentářů, co si má Roman koupit za plišáka do oktávky, jo. Nebo něco jinýho, no, musí být plišák, jo. Že něco takhle velkýho jako neseženeš. Nějakou figurínu, vole. Ty vole, tak až pojedeš kolem pětlo, až pojedeš kolem nějakýho pole, jak tam akorát ní strašáka, vole. Ale jaký to dělá bordel v autě. Zajď do Anglie na voskový figurín. Nějakou tam šlo. No, jsem mu dostačil a čus, vole. Já jsem hledal prostě i na Amazonu, vole, a tak jako, že prostě i jako celosvětově, prostě žádný jiný takový velký věci se nedělají, než medvědí. Prostě medvěd prostě dvoumetrovej, třímetrovej, americkej, vole, takovej, bakovej, růžovej, hnědej, vole, všechno možný. Kýho orla si tam sežel na strop. Nafukovací pana, vole. No podle mě by to bylo minimálně vtipný, vole. Jakože by se toho nebál, vole. To vozit v autě, vole. To je jak ta fotka, vole, jak si to nese ten borec na benzínku nafouknout. Ale to je úplně ideálně, vole. To prostě jako nepovohýbáš, vole. Jak to víš? Ještě jako vohnuto. No nevím, tak jakou to kážu si představit, že když je něco nafouklý, tak to prostě blbě jako ohýbáš, jo. Normálně si k tomu koupíš provázek, vole. Jak jsou takový ty trubky, z které děláš, vole, ty zvířátka, nafukovací, prostě jako pláčů. Tak si koup balón a udělej si tam něco. Můžeš každý den vozit něco jiného. Nevím, fakt jako jsem nenašel jako jiný takový zvíře víc paní. Tak zajdi do školy a ukradni něco v kabinetu. Hlavně ne učitelku, vole. Proč ne? Já bych tam nenašel, vole. Pravda. Co by dělala učitelka ve škole, že? No, nech bejt. A to už jsem říkal. Co? Jo. A ty jsou drahý a ještě k tomu množným čísla, jo. To no ale hlavně to se prostě prodraží, že jo. Jednorázovka investice. Prostě ji nebudeš platit, že aby se dělala, když jsi v práci, aby se nikdo na parkovišti zasmál, že jo. No my, kdyby jenom zasmál, co když mu odemkne ta svině, vole. Jo, a třeba při výdělky, víš co? Jo, 50% zisku. Bokovky, vole. No jako nevím, jestli chceš těch 50%, to je to věřím po celém autě. Ale to tvoje autě. Nebyl by to umýval. No tak ty rád umýváš. Ale nevím nic. Já nevrtku. Ach jo. Tohle zablokujou, ty vole. Hoj, tam 18+. Je dvoumetrovej medvěd za 1300, ty už prostě řekneš něco jinýho dvoumetrovýho. To si tam kup. Ale 100 cm žirafa za 16 000, vole, nekup to. No, nekup to, no. Nechápu, co na tom stojí 16 litrů, vole. To žirafa. Jenom kvůli tomu, že to jdeme National Geographic značka, vole. No vidíš, tak to odpádáš a... Já tady ten jednoduše zboží, vole. Jo, jediný, co jsem tak ještě našel jako kostým ovce, tak kdybyste se někdo chtěl přihlásit, to budu vám nosit jídlo třeba jednou denně, vole. Tam už má nachystaný kostým jednorožce, to bylo. No vidíš, ani nemusí objednávat, on ti dá kontakt. Kolik platíš na hodinu? Jenom v jídle. To ne. Ale nechám ti povodevřený okýnko. Jo? Hele,
Myslím, že se ti to vyplatí, jo, platí výjídla. Jo. Mně. Třeba. Jo, jo, jo. Ale a co něco nafukovacího, vole? Ale to tam prostě nafukovací jako takhle tam prostě nedáš na to sedadlo. Dáš. A jo, vody přesně, no. To vozí takhle hodně. Hodně lidí. Jo, jela s tím přes celý Havlbrod, ty vole. Tak ono jako proč ne, že jo? Já s tím jet někam důle na stras, tak taky to, že ho vytáhneš někde kus dál, abys prostě měl vidět. A ono prostě, ty vole, ono bydlí ještě asi 10 km od Havlbrodu a jeli tam. Fakt, že normálně 90 s tím. Ale Peťo, nevím, jestli tě Kubík pozdraví. Metr a půl dlouhej krokodýl na střechu. Jo, jo, s krokodýlem si hraj teďka, vole. Toho teď nikdy našli, ne? Krokodýla. Jo, tak tam byl. 3 metrový. A to chceš, no? Jo, no, to jdeš, vole, jdeš hasit barák, vole, přiletí tam krokodýl. Tvoje prdelní byl ten kostým z toho dinosaura nafukovacího, vole, to kdybys nafouk, tak si myslím, že to bude držet tvary bez toho člověka uvnitř, vole. S těmi měl ty nohy, jako kdyby. No. Než tak to můžeš chodit do práce, že? Ale to je všechno takový, vole, jako, nevím, to tam prostě nebude podle mě vypadat dobře. No, myslím, že... Já myslím, že ty vole, no. Myslím, že nic tam nebude vypadat dobře, vole. Ten medvěd, jo? Kdybys tam měl nějakou 25-letou kozatou čupku, tak možná, ale medvěda, ty vole. Tak myslím, že nevole. To možná se, že nic. Jo, jo, to je ten street, co jsem našel. To je dobrý. To je dobrý. Já jsem ještě větší ho měli někde. No, kde by ti tam seděl, hele. Ten by seděl. A kam jsi to poslal, a to nevidím. Do VIPu. Do VIPu. VIP, počkej, VIP. Vidím jednorožce, vole. 120 centiáků. Jo, tenhle ten košťos, ty vole. A možná, no, jo. No, to, hele, rozhodně lepší než medvěd, podle mě, vole. A on je takový prostě nízký, že jo, že ho posadíš prostě, jo. Ale ty, těch 120 od sedačky, to je v pohodě. To není od sedačky, to. On ho má, oni mají, tak se podívej na tu fotku, on je 120 od noh až já prostě. Já vím, je skoro velký jak Terenská. Tak mu, tak mu vypumpuješ sedačku nahoru. Jaká větámka, vole. Co nevadí. Nemůžeš mít moc velký nároky. Jako ten styč byl zajímavý, no. Ale jako měl by si chvátnout, to doma neposlední dva skladem. Ty vole, za 8 litrů bych to nebral, to si ženu někde jinde. To chci vidět, kde. Plíšový stýč XXL. Nejradši 3X. Vyprodáno. Tak. No vidíš, že to si ženeš poslední dva skladem a budeš rád, vem oba. Druhýho si vezme salám. By se do toho bordru nevešel. Já bych vole, ty vole. Ta nepotřebuje nic. Ty ve zkus nějakej, vole, net, vole, prodej obchod s bílým masem, vole, třeba ti tam prodají nějakou... Větnamku, asi bude trošku dražší než těch 8000, bych řek. A tak, když bude... Když bude jetá... Do kola jdu. No. Jo. Nějakou babičku. Já jenom myslím, že jsem babičku asi ne zas, ale... A nevím, to nebude moc levný, ne? Nevím, jako jestli máš nějaký zkušenosti. Nebo no nemám. Nebo si tam prostě přesedni ty a seď tam na tom parkovišti. To by bylo úplně nejvíc, vole. Takový jiný medvěd, no. No, sundáš tričko a máš to.
Sorry. No, hezky salámar. Je tě ještě trošku blíž. Samozřejmě to bere od spodáru. Ale teď je blbý, že ani ty stopařky jako nepochytáš. No? Jen co, salám. Ale tak některý by tě třeba i zaplatil, když je vezmeš přes okres. Převozník. Cháron. Kostlivce si tam posadí. Mm-hmm. Ale na to se žádná nechytne. A myslím, že ani na to jmenuji. Ale nedělají nějaký anime panenky jako ve velkým. Nějaký bodypilo. Zkus napsat plastový, vole, ten má zkušenosti, vole. Jaký panenky? Ty anime, vole. Ale to bude raketa. To ona ta malička stojí třeba litr, vole. Ti složíme na body pillow, to ti bude stačit. Ten má taky metr a něco. To jsou krátký řádky, tady nestíhám být ani na telefonu. Ty jsi na farmu vody? Nebo k shopu? Do shopu. Na farmě už není. Jo. A paleta, ty jsi už u shopu byl nebo ne? Ne, teďka tam jdu. Jo, tak tam máš celou paletu skoro. Ti to teoreticky by ti to mělo stačit. Můžete klidně na sedmičku. Já nevím, kolik to má kapacity. 2, tak to ti nebude stačit. Tak já ti koupím ještě jednu. Mm-hmm. My doděláme tohle poládu spát. Takže. Bych to tak viděl. Já musím ho dodělat. Tak to ještě moc. No, my toho máme ale kus vody ještě. Tyhle. Já vím. Má to větší záběr. Větší pole. Ale takový nejmenší. Mají oni. Má 4 hektary, no. A oni jsou 3. Vy máte větší záběr. A my musíme jezdit až do obchodu pro tankování. Výmluvy. Že si dostanu na dílnu v týdnu, tak mám vyfotím, co jsme vytáhli u bratra z Altei, ty vole. Přijela. Že něco luplo. Píčo, prožinavej půl. Ale jakože úplně, ty vole. To tam smotalo. Předek, zadek? Předek. Tak aspoň nepotřebuješ stahovat, když ji dáváš dolů, no. To ne, no. To snižoval. No, koupil. Hajbachy. Tak na ty už taky nepotřebuješ stahovat, když je dáváš. Když je dáváš na obyčejný tlumičák, ne.
Paráda, paráda. Ty 7 jsou boby, jo? Co koukám, že na ty 27 jsou teďka boby. To oni zase úplně celý to se běžku. Ty jim skoro jim to spal, viď? To je, jsme kluci šikovní. Nikam nejezdí, tam furt se jete. Co jiného bychom taky měli dělat? My jsme efektivní, jo. Jsme neflákáme, jak už jedno jdem na pole, že? Ty vole, tady to nevíde do řití. Tam ne. Kam zdrhnul ten? Já jsem se jel doplnit. No. Tak to už je asi zbytečný. Ne, už jdu na farmu. No, radši zdrhnul. Já mám teda asi poslední rádek, ne? Jo. Tak to asi Romane neděláme. No já asi tady dodělám svých 10%, co mám a hotovo. Tak to už tam nejdu, vole. Ta pěkná fláka. No jako my bychom to stihli, kdybychom se měli doplňovat, jsme se každý doplnili jednou. A jsem to aspoň nedělal do kola, Vody. Ať to to máme poznačený. Klidně můžeš jet salátku. Dobrá. Pěkně plůtek. Dobře ty. Dobře já. No, ty oči už nejsou co bývaly, viď? No. Co ti na to mám říct, vole? Že je to pravda. Tím tvým traktorem. Další závodníků, kam? Zera. Zavři si ten kryt aspoň. Já jsem doplňoval, vole. Není čas ztrácet čas, jo? Tak co děláš, ty? To je debil. Ty jsi to tady dobře zabot, vole. Jaká zás, pozor. Kdo za to může, ale? Já. To byl solidní přílet, Romane. Jo, trošku jsem se bál o ten sloupek. Dobrý zkus, Peťo. To je nedobrý zdím. Kde je Vody? Na bagáčku jsem si byl podělat. Máš zaparkovaný, jo? Mhm.
Kaos normálně je zapřežený. Klidně můžeš ty zasnout. Ve tři. Musíme pohnout louky, Romane. Bez mizelení jsou PGAčka. Můžeme pohnout louky. Věď, prosím tě. Ty vole, já se tady asi nedostanu, co? Asi ráno, to vydáš prasatům. Sorry, souseda, vole. Ty jak to řízlo, prase. Tak není naše, ne? Jo, není, jo. To ty jsi to zaparkoval, zloupíš se. Myslím, že máš na ostavné ploše. Tak to budem sejít ještě příští stream, vole. To ještě dva, vole, budem sejít. To ne. Co je ještě? 15? Máš ještě 15, 28 a co ještě máme? 40 něco, 48, 49. Jsem to probrzdil nějak. Souvám. Ale ve třech sečkách to podle mě dáme. To asi jo, možná no. Myšlo i za jeden stream možná. Však ale myslím za jeden. Otávka. Co po távě bajvě? Po távku, jeseku. Brambory. To máme, tak jdeme sejt. A, vždyť to za jako co tam děláš, salám, ty vole. Mě stejně asi neumíš ten adaptér, Romane. Umiju. Jo? Jo. Zdíne, ty vole. No. Mě akorát láme koko, ty vole. Můj traktor! Čerky, viď? Co se to stalo, Romane? A to ještě nemám obytý, vole. Já mu kradem zách, to je. Já předmachím tě, ale. Krosně, pořádně, prosím. Co tam dělá, co je vyhovadá. To je prdku. To špidavý pade, Walter. Zájem. Traktor je čistý, takže příště. 49, 28, 15. To dáme jak hovno. Ani kdybyste se posrali, jak to nedáte. Dáme. Na 15 může dát. 13, 16. To má víc hektarů než ta sedmička. No ale taky končíme o půl hodiny dřív než normálně. Vole. A já jsem taky přišel někdy až po půl hodině. Jo. Že budeš střídat adaptéry, doplňovat do silu. Ta kukuřice žere víc. No ale kukuřice půjde jenom na 15. Teď nám vystačil jeden zásobník pomalu na celý pole. No a hnojivo to nežralo vůbec skoro.
No, já mám 88%, ale jsem hlavně nedoplňoval. Máknete si. Kde máme galánka? Už to dole. U toho, u osiva jsem ho nechal. Naložený. Jo. Co pelety, vole? Co pryč, ne? Dávno ho to víc minula. Fakt to. To nedělal. Čumím, ty vole. Zadlo, co letí, co letí? 7-8 sedmička. To je docela těžký, Romane. Tím to zvedá, vole. No, víte jo? Ale jaký... Mě vody. Nic, Zoši, tak dík za hru a... Asi ve středu bych to viděl. Asi může být. No. Dobijá. Jdu pořádně. Tak čus. Čus. Apa. Čau.